Mým motem je snažit se co nejlépe prožít život. Jindřich Štrajt nepochybně patří k největším osobnostem české fotografie. Já aspoň neznám žádného jiného fotografa, který by měl na svém kontě 1600 autorských výstav a téměř 70 knih. Už od dětství jsem chtěl být učitelem. My už spolu 32 roku učíme na Institutu tvůrčí fotografie Slezské univerzity v Opavě. Fotografování a pedagogická práce je pro mě to nejdůležitější v životě. Jako pedagog dovede úžasně zapalovat studenty zájmem o dokumentární fotografii a nesmírně jim pomáhá. Fascinovalo mě to, že i když fotil situace, kdy ten člověk chyboval, ale otec přesto ho neodsuzoval a fotografoval ho s tím laskavým srdcem. Význam fotografie nespočívá v technice, ale v myšlence. Dovede díky svému charizmatu se přiblížit k bezdomovcům, narkomanům, vězňům a dovede jejich problémy vizuálně nesmírně silně ukázat také ostatním lidem. V životě je pro mě nejdůležitější láska a svoboda. Obě tato témata se snažím stvárnit ve fotografii.